Dobré ráno, dobré dopoledne vám všem a jsem rád, že tady opět můžu být a pokračovat z téhle sérii, Exodu. Když jsem nad tím kázáním, nad tím textem, který dneska budeme číst, když jsem nad tím přemýšlel tenhle týden, tak jsem si říkal, že na úvod řeknu, náš Bůh je velký Bůh. Je to mocný Bůh, je to vznešený Bůh, kterému neobsáhneme svým rozumem, svojí myslí, tím, co on plánuje, tím, co připravoval pro nás, pro lidi, už dlouho předtím, než nám to nějak vůbec mohlo dojít, tak nás vždy a znovu překvapí. Příběh Exodu je o tomhle velkém Bohu, který se sklání k lidem, který sestupuje, jak uvidíme, který sestupuje, aby s nimi byl a nějak působil, ukazoval, odkrýval, jaký je, aby skrze nějaké činy, skrze příběhy, které můžeme číst, abychom mohli opravdu porozumět našemu stvořiteli a spasiteli. On je náš stvořitel z toho úřadu, je tím, kdo rozhoduje, kdo vládne, kdo je mocný, kdo má tu moc v rukou. A on je zároveň náš spasitel, je to ten náš přítel, náš osobní zachránce, náš stvořitel, spasitel, Hospodin Ježíš Kristus. Dneska budeme pokračovat v tom příběhu a minule, když jsme začali tu knihu Exodus, tak jsme byli vrženi do toho příběhu, kde potomci Abrahama, Izáka, Jákoba, potomci Josefovi, kteří se dostali do Egypta, tak se tam po nějaké době nějak ocitli v otroctví, v otrocké službě. A v tomhletom stavu jim nebylo dobře, nebylo to příjemné žití. K tomu všemu, že museli otročit, tak bylo později přidáno ještě kruté pronásledování, týrání, dokonce zabíjení hebrejských dětí ze strany Egypťanů. Tenhle ten příběh takhle rozjetý do těchto nepříjemných situací a událostí, tak jsem nějak se snažil vykreslit už minule, že je to i náš příběh. Protože ty prvky, které v tom Exodu vidíme, tak jsou tak strašně podobné tomu, co jako křesťané zažíváme, co známe z Nového zákona, z příběhu o Ježíši. Viděli jsme, že Pán Bůh skrz to, co zažívali ti Izraelci v Egyptě, tak je i vychovával, budoval v nich nějaké hodnoty pro budoucnost, například hodnotu, jak se chovat k druhým lidem, obzvlášť třeba k otrokům. Ukazovali jsme si také, že ten farao, který je tady v tom příběhu jako takový hlavní padouch, hlavní záporák, takže kus něho je v každém z nás. Je to ta hříšná část, se kterou si možná nevíme někdy rady a která, když dostane první slovo a nějaké vedení v našem životě, velení, tak se může velmi rychle zvrhnout. Část sobecká, část, která touží po nějaké moci. Takovými závěry bylo minulé, že je potřeba modlit se za moudrost, aby člověk dokázal rozpoznávat v životě, kudy mají jeho cesty i činy vést, a modlit se za oddanost Bohu. A posledním takovým bodíkem minulé bylo vyzdvižení nějaké role žen v tom příběhu Exodu, jak důležitou roli hrály. A právě toho se budeme držet i dneska. Při dnešním poselství, které bude tedy z Exodu z druhé kapitoly a budeme to tady mít promítnuté. Dneska na téma silní a slabí. Farao všem svému lidu rozkázal, každého syna, který se jim narodí, Hebrejů, hoďte do Nilu a každou dceru nechte naživu. Muž z Lévijova domu šel a vzal si lévijskou dceru. Žena otěhotněla a porodila syna. Když viděla, jak je půvabný, ukrývala ho po 3 měsíce. Ale déle ho už ukrývat nemohla. Proto pro něho připravila z papíru archu, vymazala ji asfaltem a smolou, položila do ní dítě, vložila do rákosí při břehu Nilu. Jeho sestra se postavila opodál, aby zvěděla, co se s ním stane. Tu sestoupila faraonova dcera, aby se omývala v Nilu, a její dívky se procházely podél Nilu. V tom uviděla v rákosí šatku a poslala svou otrokyni, aby ji přinesla.
Otevřela ji a spatřila dítě, plačícího chlapce. Bylo jí ho líto a řekla, je z hebrejských dětí. Jeho sestra, Ježíšova, se faraonově dcery otázala. Má jít a zavolat kojnou z hebrejských žen, aby ti dítě odkojila? Faraonova dcera jí řekla, jdi. Děvče tedy šlo a zavolalo matku dítěte. Faraonova dcera jí poručila, odnes to dítě, odkoj mě a já ti zaplatím. Žena vzala dítě a odkojila je. Když dítě odrostlo, přivedla je faraonově dceři a ona jej přijala za syna. Pojmenovala ho Mojžíš, to je vytahující, řekla, vždyť jsem ho vytáhla z vody. Tak to je čtení dnešního příběhu. Dostaneme se postupně k některým zásadním bodům v tom příběhu. Je to z ekumenického překladu, ale jedno slovíčko jsem tam změnil. Nevím, jestli jste si někdo všimli. Bylo to slovíčko archa. Protože v ekumenickém překladu tam mají košík, že ho dala do košíku. V jiných překladech, například český studijní překlad, tak tam používá, a řekl bych, že správně možná, výstižně správně, slovíčko archa. K tomu se ještě dostaneme za chvíli. Nejdříve hlavní postava dnešního příběhu, která už dále v tom příběhu exodu nebude více nějak zmiňována, už tam nebude hrát roli, a to je ta princezna. Princezna, která zachraňuje Mojžíše. U ní je takové téma, které tam bije do očí nějaký soucit. Ona byla pohnutá soucitem, když tam viděla to dítě. No bychom mohli říct, že to je takový příběh, který ukazuje, jak vlastně Pán Bůh pomáhá těm Izraelcům, těm Hebrejům a jak znovu a znovu nějak přechytračí ten Egypt, ty Egypťany. Protože oni tam dají to dítě do toho košíku, aby ho nemuseli usmrtit, tak jak bylo nařízení faraona, dají ho tam a potom, když ona ho najde, tak vlastně oni ho zase dostanou zpátky, protože tam je ta jeho sestra, zavolá tu matku toho Mojžíše a jakoby jim se ten Mojžíš vrátí. Takže je to takové zase, jakoby, že tam zase nějak vyhráli, přechytračili ti Hebrejové, ty Egypťany. Zároveň je to prostě, že jako takové vítězství v nevítězství, protože oni pořád jsou v tom otroctví. Ona toho syna pořád si jakoby nemůže ani nechat, ale je tam nějaký takový náznak nějakého paradoxu. Minimálně toho božího jednání. Že Bůh si to nějak vede a řídí i skrz ty Egypťany, i skrz Izraelce. Zajímavé v tom je, že ona tam navrhuje, že jim za to zaplatí. Když se to vžije do té role té princezny egyptské, princezny dcery faraona, tak je přece jakoby zbytečné si myslet, že by nějaké otrokyni, kterou ona tam někde potká na břehu Nilu, že by jí musela platit za to, že jí to dítě odkojí a potom vrátí. Tak jak já si to představuju, tak oni mohli nařídit. Oni tam nad nimi, těmi Izraelci, panovali poměrně dost svrchovaně ti Egypťané. Ale i tohle je snad nějaké boží vedení, že se jim takhle pomůže, vypomůže se té rodině tím, že dostanou zaplaceno od těch Egypťanů. Možná to jenom předobraz toho, co se nakonec stane v celé egyptské říši, až budou Izraelci opravdu odcházet, že dostanou všichni zaplaceno. Tak to je takový nějaký první postřeh, který tam je nějak pro mě opět nějakým potvrzením. Pán Bůh si ten příběh vede a těm Hebrejům chce nakonec nějak požehnat ve svém čase. Ta princezna je pohnuta soucitem. I ten soucit, ta lítost nad tím dítětem, ve kterém okamžitě nějak pozná, že to je hebrejský chlapec, tak i to zastaví. A začne se o něho chtít nějak starat. Proč to prostě nevíme? Proč zrovna tohle dítě ona si vybrala, aby se stalo jejím synem? Jedna konkrétní osoba, která si uchová lidskost, která vyjádří nějaký soucit. Jakoby skrz takovéhle příběhy, jak byly ty porodní báby, které zachraňovaly ty chlapce, tenhle ten příběh
a možná i nějaké další. Jakoby tohle to byly takové kousičky rozkládačky, která nakonec vlastně porazí ten Egypt. To, že jsou tam lidé, kteří si uchovají nějakou svoji lidskost, nějakou lidskou tvář, soucit s nějakým slabým, někým, kdo nemůže. Takže ta princezna se jednou řadí do nějakého zástupu těchto lidí, kteří nakonec Egypt vlastně porazí. A když Mojžíše potom přijímá za syna, tak mu dá jméno Mojžíš, Mozes, Moše. Překládá se to jako vytahující. Nedává to úplně smysl ten překlad, na tom se všichni vykladači zhodují, protože by to mělo být píše, že je vytažený z vody, nebo vytáhnutý. Ale ona mu dá jméno vytahující, což vlastně odpovídá jeho životnímu poslání. Že on bude ten, kdo bude vytahovat. On je vytahující těch svých bratrů z Egypta. Otázka na nás a na každého jednotlivě. Znáte někdy ten pocit, nebo pamatujete si ten pocit, že vás někdy zastavila nějaká lítost nebo soucit a bylo to tak správně? I když to třeba nebylo na první pohled nebo na první nějaké povšimnutí, to nebylo automatické, nebo to nebylo to, co by se muselo očekávat. Zastavil vás někdy takový soucit s někým, kdo potřeboval v tu chvíli nějakou záchranu, nějakou pomoc? Když jsem přemýšlel nad tímhle pocitem sám u sebe, tak jsem mi zkoušel si nějak představit, co se člověku honí v hlavě, nebo jak musí být nastavený, aby soucit projevil. Možná to někdo z vás bere automaticky, je to správné. Ze své poslušnosti pomůžu druhému. Je to něco, co je dáno. Když jsem si myslel tak nějak u sebe a možná i tak, jak lidi znám, tak mi přijde, že abych někomu pomohl, tak nejpravděpodobněji se to stane, když to bude vycházet z nějakého mého štěstí. Pokud já sám budu mít nějaké štěstí v sobě, nějaký takovýhle základ, a to může být z nejrůznějšího zdroje, tady to štěstí, tak já potom spíše někomu pomůžu, projevím k někomu ten soucit. Čím méně sám budu cítit nějakého naplnění, nějakého štěstí, tak spíše budu mít soucit akorát tak sám ze sebou. Myslím si, že to je něco, co hřích dělá s člověkem, že ho tak kroutí do sebe samého. Člověk lituje akorát tak sám sebe a soucítí se sebou a ne s druhými. Člověk osvobozený, člověk šťastný může projevit soucit vůči druhým. Je možná i princezna, která pravděpodobně mohla zažívat jakýsi kus štěstí v tom svém nějakém stavu, v jakém byla. Možná právě proto ona pomohla tomu dítěti. Samozřejmě se tu nabízí otázka na nás. Jaký je ten zdroj našeho štěstí? U křesťanů je, si troufnu říct, známo i napříč příběhy historií, že jejich zdrojem štěstí je skutečně nějaká ta víra, to zakotvení v Pánu Bohu. A že to je stav, ze kterého se dá potom nějak pracovat, být nějakým diakonem, někým, kdo poslouží, kdo bude projevovat soucit druhým. Z nějakého opravdu silného zdroje štěstí. Co je vaším zdrojem, co je u vás tím motorem, abyste byli schopni pomoci dál, přehlédnout nějaký vlastní stín? Dneska je u večeře Páně, tak můžeme tohleto prožívat a myslet na to, ať se tím naším zdrojem štěstí, tím naším zdrojem naplnění stane Ježíš Kristus. To, co v něm máme, to, co jsme skrze něho už získali a máme to. Ať s tímhle můžeme vykročit dál do života. Druhý bod. Pusť to po vodě. Zaměřeno na Mojžíšovu matku Jochebet. Záleží zase na překladu. Jochebet, ta neměla jednoduchý úděl a opět je tohle jenom jeden z příběhů, kde ona vystupuje, potom už mizí ze scény. Jochebet nemá jednoduchý životní úkol, protože se musí dvakrát vzdát svého syna. Poprvé, když ho dává na tu vodu a vzdává se ho
neví, co s ním dopadne. Neví, jak ten košík, kam ta archa s tím Mojžíšem doplave. Musí se ho vzdát. A musí se ho vzdát ještě jednou, když ho potom té faraonově dceři odevzdává doslova, když ho odkojí. Nevíme, kolik mu bylo let Mojžíšovi v tu chvíli, jestli byl třeba 3 lety nebo starší. Prostě až nějak dospěl. 2x se ho musela vzdát v životě. Když se ho vzdala poprvé, tak se jí vrátil. Jakoby se tam odrazilo takové to přísloví, které možná mnozí znáte, možná mnozí nevíte ani, že je z Bible. Je to z knihy Kazatel biblické, Kazatel 11.1. Pouštěj chleb svůj po vodě, po mnoha dnech se s ním zahledáš. Jakoby ona pustila toho Mojžíše vyloženě po vodě, a pak se k ní vrátil, a pak ho musela pustit znovu. Tak jestli to snad bylo ještě krutější, to druhé puštění. Když jsem na ní přemýšlel, na to Jochebed, tak jsem si u toho vzpomněl na jinou biblickou ženu, která se musela také vzdát svého syna, nechat ho jít, nechat to nějak plavat. Byla to Marie, matka Ježíšova. Musela ho nechat plavat, musela ho nechat jít, když on vyrazil do světa plnit své poslání. Ona se ho musela nějak tu chvíli vzdát a možná tam jsou i nějaké tendence naznačené v Novém zákoně, že jakoby chtěla možná nějak vzít zpátky, když on začal kázat věci, které pohoršovaly lidi. Ona ale vydržela, věřila a byla to ona také, kdo stál pod křížem o tom, když Ježíš umíral za hříchy světa. Potom se musela vzdát znovu, když Ježíš opouštěl tenhle svět, její syn. Tak je to příklad nějaké ženy, která silně věřila, které si můžeme minimálně z té její víry brát silný příklad. Obě dvě, matka Mojžíše i matka Ježíše, museli nějakým způsobem se vzdát svého syna. Ta Jochebed poprvé se vzdávala svého syna, aby byl zachráněn. Tak to dopadlo. Ona pustila v tom košíku, vzdala se ho a vlastně to bylo proto, aby byl zachráněn, aby nemusel v tom Nilu se utopit. Po druhé, když se ho vzdává, tak to je proto, aby on zachránil. Aby Mojžíš nakonec ze své pozice, z toho Egypťana, z toho vystudovaného Egypťana, tak aby nakonec on zachránil všechny ostatní. Matka Ježíšova, Marie, tak nemusela Ježíše pouštět, nebo nepouštěla ho proto, aby byl zachráněn, ale aby zachránil. Ježíš byl takhle jakoby vzdán se tou svojí rodinou, aby byl zachráněn. Je to jakási neopakovatelná role v historii, je to něco, co z těchto žen dělá jakési hrdinky víry, služebnice Boží. Určitě je to ale nějaký prvek, který je společný pro každého z nás, určitě pro vás ženy jako matky. Své dítě nějakou chvíli musíte nechat jít, musíte ho nechat vyjít do světa. Tak nebudu o tom dlouze mluvit, protože to je pozice, kterou vy dobře znáte. Zároveň to znám z opačné strany a z té opačné strany to zná každý z nás, že někdy ta chvíle, kdy potřebujeme, abychom mohli jít, aby nás ta matka, ten nějaký vztah, který tam máme, tak aby nás propustila, aby nám dala právo a svolení jít a žít. A tohle známe každý z nás. Pustit to, i když to bolí, i když je to náročné, pustit to a ono se to možná vrátí, ale jak vidíme v příběhu Jochebed, tak nepouští to s očekáváním toho, že se to vrátí. Není tam žádná vypočítavost. Přemýšlel jsem, jestli do toho plést nějak, jak se říká, zákon sedby a žně, že člověk jakoby něco dá, nějak se mu to vrátí. Myslím si, že tyhle příběhy to není aplikovatelné. Oni se tady vzdávají ničeho bez toho výhledu, že se to vrátí. Jenom proto, že je to správné a nutné.
správné a nutné. Myslím si, že obecně jako lidé jsme potom v životě vystavováni takovýmhle zkušenostem, takovým situacím. Říkám vystavování, protože to není něco, do čeho bychom třeba nutně byli hned nějak povoláni, nebo kdyby to byl úděl křesťana. Spíše jsou to věci, kterým jsme vystaveni. Něčeho se vzdát, nechat to plout. A možná jsou to opravdu věci někdy, u kterých nemůžeme očekávat, že se vrátí, ale je to správné a nutné. Proto se toho vzdáváme. Zajímavé, nevím, jestli si vzpomenete třeba nějakou takovou zkušenost z vlastního života. Občas, když něco takhle necháme jít, tak ono se to opravdu vrátí. A tendenci se to nějak vrátí, to teda zjet zpátky. A potom, co s tím? Znovu další rozhodnutí, jakoby se s tím nějak vypořádat. Buď to mít moudrost, rozhodnout se, že třeba se to vrátilo, aby to tam bylo v životě, nebo mít sílu to svoje rozhodnutí potvrdit. Sice se mi to vrací, ale já jsem se rozhodl, že tohle tady nebude nějak v mém životě. Že to nechám opravdu plout. Tak buď to mít moudrost, anebo i sílu, aby člověk to své rozhodnutí mohl potvrdit a vydržet u něj. Z dnešního příběhu to nejsou nějaké neřesti, se kterými by se člověk musel vypořádat, kterých by se zbavoval a musel by si jich zbavovat, i když se vrací. Jsou to dobré věci, nějaké, které by byly dobré, ale prostě člověk a jeho život má vypadat jinak. A on se podle toho má rozhodnout. Správnost a nutnost, věci, které nějak budou rozhodovat o těch, v těch momentech, kdy se rozhoduje, jestli pustit po vodě nebo nechat. Poslední zaměření. Mojžíš. To je v tomhle příběhu ten slabý. Ty ženy byly silné, každá svým způsobem, a Mojžíš je tady to, jak jsem to nazval, zachráněné nemluvňátko, nebo zachránce nemluvňátko. Je to takový taky paradox, on je tady vlastně středem příběhu, točí se to okolo něho, zároveň tam jakoby nějak nerozhoduje, s tím se on se jenom veze, můžeme říct. Paradoxem je, že on se pak v dospělosti právě na svou špatnou výmluvnost vymlouvá. Říká, že neumí dobře mluvit, aby mohl nějak vést nebo rozhodovat. Tady vlastně on vede ten příběh, když nemluví, je pouze tím plačícím zachráncem Arše. Archa, to je ten takový otazník v některých textech, jsou to takové ty dva základní prameny, které máme ze starého zákona, dva prameny, Septuaginta, ten řecký překlad starého zákona, a potom masorecké texty, to jsou hebrejské texty, to jsou takové dvě hlavní zdroje, ze kterých čerpáme, nebo ze kterých čerpají lidé, kteří překládají starý zákon. A právě v jednom z nich, té Septuagintě, ze které více vychází ekumenický překlad, tak tam je ten košík, nějaká nádobka proutěná, pletená. V těch masoreckých textech, tak je tam ten odkaz na archu. Je tam vyloženě do slovíčko archa, odkaz na Noého, který v arše zachránil nějak život před koncem světa. Přijde pěkné tam to slovíčko archa dát, aby to opravdu odkazovalo na toho, kdo plave, aby zachránil život, kdo přežívá kvůli toho, aby pak zachránil život. Plačící vysvoboditel položený v arše, a je to další z řady nějakých narážek nebo předpovězení, jak to vlastně nakonec bude se spasitelem Ježíšem, jak on bude po narození vložen do jeslí. Ten plačící malý zachránce položený v nějakých jesličkách, nějaké arše. V tu chvíli něco slabého, skrz co ale Pán Bůh plánuje nějaké velké věci, nějaké velké spasení. Boží moc, jeho velikost se právě v tomhle nakonec projeví. Jak z toho něčeho malého vznikne něco velkého pro nás.
otázky na závěr. Co si máte dneska odnést, nad čím přemýšlet? A možná co si i vzít k večeři Pány, kterou za chvilku budeme slavit. Zastavila vás někdy lítost, nebo máte tady tu zkušenost se soucitem pro někoho druhého? A co bylo zdrojem toho vašeho soucitu? Proč jste mohli druhému pomoci? A pokud těch příběhů ve svém životě třeba nemáte tolik, anebo vám chybí ten zdroj toho štěstí, tak zkuste dneska třeba nově nebo poprvé i v té večeři Páně vyjádřit, vyznat, že Ježíše Krista chcete mít jako ten zdroj života ve svém životě. Že ho chcete mít jako zdroj štěstí, zdroj naděje, víry. Přijmout ho jako všechno, co člověk má. Na otázka ještě na přemýšlení, na jakou příčku svých hodnot byste dali soucit nebo milosrdenství ve svém životě. Když jsme na jaře měli sérii kázání na Matoušovo evangelium, tam se poměrně často opakoval důraz na milosrdenství jako naprosto rozhodující a klíčovou věc, která potom o nás rozhodne, jak my obstojíme na nějakém soudu. Jestli jsme prokázali soucit a milosrdenství. Tak na jakou příčku hodnot byste ho dali vy? Další otázka. Zdali jste se někdy něčeho, co se vám pak vrátilo, co nějak jste odrazili, pustili jste to po vodě dle té dívecké moudrosti a ono se to pak nějak vrátilo? Myslím si, že nějak příhodné se modlit za moudrost a sílu, abychom se s věcma, se kterýma nějak se vypořádáváme v životě, abychom se vypořádali správně. Někdy rozhoduje správnost, někdy nutnost. Potřebujeme vědět, jak reagovat. Poslední věc. Co asi Pán Bůh právě teď dělá i za tvými zády? Jak pracuje na tom, aby třeba proměnil tvůj život, tvou situaci? Jak chce ukázat na sebe jako spasitele i on ve tvém životě? Co asi Pán Bůh dělá? Jako to vidíme v tom příběhu Exodu, že se tam na té spáse pracuje dlouho, dlouho předtím, než nějaká přijde. Tak nechte tento příběh nějak ožít i ve svém srdci dneska. Příběh o záchraně, o Boží lásce k lidem. Můžete dneska říct, Ježíši, smiluj se nade mnou. Můžete mu říct, odpustím můj hřích, zachraň i mne. Stane se zdrojem mého štěstí, mého života. Amen.